Totálár, ten zase jsem si vybral hokejku Oxdog. Oxdog Zero Root. Záměrně neuvádím tvrdost, protože se dělá ve třech variantách 31, 29 a 27. 31 odsuneme a budeme pracovat s 29, která je hodně zajímavá a tu jsem testoval asi nejvíc. A pak tam máme 27, které jsou v kategorii HES. To nejzajímavější na těchto hokejkách je nová čepel Optilite. 29 dělá se jenom v 96, ale je možný zkrátit i na kratší. A tam ta čepel je měkká, NB. Mně se líbí, protože to ten materiál PE a přijde mi to super. Na 27, která se dělá v 96, kulatá 96 a 101 a v ovální se dělá jenom 101, tak tam ta čepel Optilite už je MBčková, střední a je to ten materiál PP. Na všech těch hokejkách je použitý grip Wrap Grip od Oxdogu. Za zmínku ještě stojí, že 29 a kulatý 27 nemají výrazný špunt a nemají ani ten SBS systém, to znamená to 20 gramový závaží. To je pouze u toho ovální nebo u té ovální varianty. HES systém High Energy Speed je u té 27 nebo těch 27 a je to o tom, že líp nakopne balon, že ta tyč prostě rychlejc ztrácí tření a rychlejc nakopává balon. Váhu mě konečně Oxdog překvapil. Konečně má lehký hokejky. 29 má 219 gramů a je to daný tím, že to má tu PEčkou čepel. A s tou PPčkou jsme u té 96 cm 27 navážili 211 gramů, což je úplně super. Je to jedna z nejlehčích hokejek od Oxdogu. Je to daný. Určitě tyčí, určitě tou lehkou čepelí a vlastně celou stavbou té hokejky. Vzal jsem si je na hřiště a musím říct, že mě Oxdog hodně příjemně překvapil. Vždycky jsem je měl spojený s tím, že jsou to těžké hokejky a tyhle nejsou. Ta váha, která je dost zásadní na tom, tak prostě byla nízká. Perfektně to sedělo v ruce a bylo to hodně příjemné. Kdybych měl dát mínus u té tyče, tak je to špunt. Naprostá absence špuntu, prostě tam není, je to skoro rovný. To mě osobně vadí, ale vyváželo to tím, že ta hokejka je lehká. To zásadní, na co jsem se těšil v tom testu, je tady ta věc, čepel. PEčková i PPčková, zkoušel jsem v obě, rozdíly v tom jsou, PPčková líp kontrolovala balón, PEčková zase líp střílela, když jsem udeřil golfem. Bylo to fajn. Zásadní na tom bylo, že se střílelo odpadky, ten balón letěl skvěle a to jak střela tahem, střela golfem, střela zápěstím zblízka, letělo to tam, kam jsem potřeboval. To bylo super, protože prostě ta čepel už je konečně vybraná a Oxdog, nebo Oxdogu dávám palec nahoru za to, že konečně udělal hodně vybranou čepel na střelbu tahem. Závěrem toho testu. Za co bych dal plus? Jednoznačně za váhu. Plus bych dal za tvarovanou čepel. Plus bych dal za cenu u 29. To je úplně neuvěřitelný, takhle lehká hokejka v téhle ceně. Poslední plus bych dal za to, za ten design. A tam plynule přejdu k mínusu, protože sice je hrozně hezká ta hokejka, ale mě to snad dělají na schvál, má zase bílou motávku. Takže nepraktický a musíte asi rychle měnit, pokud nechcete mít tu motávku za chvíli šedivou. Mínus je pro mě absence špuntu. Tahle ta hokejka je pro mě jednoznačně no špunt, prostě tam není. A úzký úchop, za to mám taky mínus. Doporučil bych ji hráčům, který pokukují po Oxdogu a chtějí lehkou hokejku. To teďka tahle kombinace nebyla možná. Doporučím ji hráčům, který nechtějí špunt výrazný, nebo počítají s tím, že se to tam musí dodělat. Doporučuju to taky hráčům, co rádi střílejí tahem, příklepem nebo zápěstím. Ta čepel je na tohle postavená. Pokud chcete tuhle hokejku, není jich moc, spěchejte a díky za sledování a těším se příště.